normální, tohle to už je fakt jako, to je dnes. Extrém. Já zavolám, kde je, a jestli to tak já, ať... Ano, neprosečku, bude to maličkatý masakr, nicméně se otvírá bufet, který vlastně už není bufet, a bude tady nový bufet. Já tady mám už pro babču plnou bedínku od fanoušků potravin, to už to mám v autě. Má teda na rozky, takže pak dáme na rozky, počkáme ještě na Terku a... Ne Terka, jak se jmenuje? Kristýnka. Já jsem takový debil. Zendál. Zendál si říká. Zendál, Kristýnka, co to je teda zamilovaný? Iggy? To víme. Kde jí máš tu lásku? Dobrá jinak? Perfektní. Tak, to je suchý, sluší se mnout. Až večera fotbal, Liborus. Tak, jdeme se podívat, jestli dělá... Bere brigádu, tady se upravuje terén, bude se dělat jedlo. A my dneska prostě to dáme, pokud nebude úplně brutálně pršeti. Tak. Ale tady Dana, který... Dan je rozdováděný jako vždy, takže on vlastně háže lopatou až do západního Německa. Dan, on má hroznou sílu. Ty jo. Babča nám je přinesla. Toto mi každý má svojího. Svýho, jako by hovínko. Každý svý. To budeme opatrně jako dávkovat. Dáme to takový kikáves. Ty jo, beri maka. To je neuvěřitelné. Nech na ryby. Necháme open, ale víme o tom. Já nejsem rybář. Ale k tomu tam máš, aby mi řekl, jako, jak rovně to má být. Normálně jako rovinu, dělej. Když si představíš, že je rovinu, hele, hadice. Ale chtělo bych dopad rány tady. Já se budu rozmnožovat a polezu vašima kanálama, zalezu do vašich zbrzití. A tímto kanálem. Viděl jsi to video, jak jsi byl had, modrej? Hráby by nebyly. Nevím, máme hráby nikde? Asi ne, víš? Dáme to, asi nevím. Dáme to bez hrábí, si myslím. Bez pana Hrábyho to dáme. Já jsem to taky dal bez Hrábyho. Jinak tedy. Mistře. Já si myslím, že pojedeme maximálně asi sem. Hele, tak asi sem. Protože ta šířka, když si vezme, že bude to napojený. Nebude konec. To dáme přibližně. Tady nějak tomu stromu zároveň. Tak, hadice. Hadice. Dobrý den, paní hadice, co vy tady děláte? Vy jste se nám tady nějak vyskytla, paní hadice? To myslím, že dám bez hrábí. Bez hrába, bez pana Hráběho. Tak, ale já nemám rukavice. Takže to musím dělat bez rukavic. Podívej se. Dobrý. Já nejsem přes... Co? Ve skládku jsou rukavice. To jsou malý věci. Hele. Co tady je ty hadice, podívej. Paní hadice, vy jste se nám tady rozmnožila, hele. Tak, já tady mám další vej, která ještě není poklekaná. Dobro, takže vidíte, že zatím vlastně dělá Barry a Dan. Momentos. Cca za 10 minut přijede. Zdeň, jak jsi říkal, Zdeň? Zdendál. Má teda nějaký palety z Dendál, má nějaký... No, tak to je. Má ještě desky, ty 2,5 metru, nebo co slyšel jsi, nebo jak to má? Jo, to budou na střechu. Nicméně já si myslím, že asi bude stačit třeba někam sem, viď? Když to bude napojený. 2,40 vlastně má. To je přesně 2,40? 120 je dlouhá paleta. 2,40 to je? Jeden, dva, dáš sem? No, nějak tak. No, takže zároveň s tím stromem to bude. Potřebuje taky chodit, jo? Tak zároveň asi no. Tak jenom tady tu větívku dáme do západní Německa a víceméně. Dobře, já vezmu kárku. A někdo... Drží ťapnou. Tu zatím cvaký tohle. Prosím tě, Evi, tady si objednal... Koho tam pošlám ještě? Já potřebuji klíče. Ty máš bramboráky? Jo. Svoje. Já jim to dělala tady předvčírem. Jo. Pak čo, jsou tady klíče od kárky? Ale nevidím je. Ty klíče. Tady vysely. Tak nevidím. Kde máš jenom teď klíče? Tak je má Jura. Kdyby se, ne, tady. Jo. To je od kárky tohle. To je od kárky. Takové větší. To není, viď? Učí tady to? To je od zámku. To je kárka, kurňa. Tak tady byly tři klíče od zámku, od kárky. Ale to bude ono. Od kárky? To ten tam nepasuje. Dobro, čekaj, jdu vzít kárku a už tam pojedu. Jo. A nejdřív teda vezmu palety, to bude první várka, jo?
První kluci jen paletosy. Máte ještě? Tak. Perfektní. Díma, máš kárku? Dí. Dí, máš kárku? Co? Jo, tak už necháme být dneska. Dobro, tak si sedni. Kárku jsi tam nechal někde, jo? Kárku máš někde? A už tam není? A už tam není ta kárka? Vy si sednou, co ty tady tančíš? Je ti blbě? Pojď si sednou do baráčku. A už tam není ta kárka? Není. Aha. To je škoda, ale ta kárka byla drahá. Ale když jsi měl tady schovanou vevnitř, ne na ulici, ale jak máš auto, tak takhle. To jo, dí, ale když to někdo vidí ze stanice, tak tu kárku si ukrát a zasí. Takže už není kárka. Pojď si sednout. Pojď si sednout. Někdo ti ukradl tu kárku, no, to je jedno. To budeš bez kárky. Jakože tam nejde, necháš, proč se necháváš, dí? Víš? Ty nejsi ještě zdráv úplně ready. Pojď si sednout. Jo, perfektně, já potřebuji hodit deškot. Je potřeba pak i ubrat to pití, víš, jak jsi teď minulý měl 3,5 na tom denním centru, to bylo dost, víš, 3,5 promile. To bylo skoro dost. Víš, si zalez si tam. Dneska... No jo? No jo? Víš si tam, prosím tě. Ať tě to ukážu, jo? Ukážu, jo, mistře. Dívej se na něco. Hele, co je tohleto? Co je tohleto, kámo? Co to je, kámo, tohleto? To je špatný, běž si sednout. Běž si sednout, prosím tě. Běž si sednout. Kámo, co, kdokoliv by šel ze zadu z těch vyfetlů, tak tu kárku by ti ukradl. Proto jsme ji vzali, já jsem tě chtěl trošku za to potrestat, že jsi tam nechal švihlou. Ta kárka stojí celá 1000 korun bazaru, chápeš to? Máš absťák, kámo. Ty máš absťák, že potřebuješ chlas, já ti to říkám takhle. On má absťák. To je absťák, kámo. To je absťák, překlepe. Má absťák. To je absťák, dí. Není to na to absťák? Dí. Není to absťák, tohle to? Co? To je 100% absťák. To je absťák. Musím mu dát vajnost, ty vole. Vypadá se mi trošku odleju, já ti pak přinesu další. Ať tam tady nelekne, ty vole. Má prostě absťák. Má prostě absťák, vole, to je jasný. Já vím, ne. Já jsem nelekl ráno, to bylo. Ať pak přinesu další, vole. Na druhý den. Musíš si něco napít. Nevychlasta to. To tenkrát byl s pitíčkem, pak jeden se dodal se. Ale schovat si jednoho za postel. Aby si tam měl... A včera dostal mě cíka, měl 200 korun, měl všechno, ty vole. Zbytečný. Na, lokni si, srovnej se a pak budeme pokračovat. Na, srovnej se, na. Toto je alkoholický absťák, kámo. Víš o tom? To je absťák. Lokni si, dej se, sprav se, zatím odpočívej, jo? Zatím nepotřebujeme, s tou kárkou prostě musíš si hlídat. Prosím tě, za chvíli ti donese brambora. Jo. Je to dneska hodně jídla, jo? A my pak teda uděláme psání. Takže já vezmu kárku. No, prostě má absťák. To tam jsou klíče. To dělala paní Mareška. A bylo to z důvodu, abys viděl, dí, jak to dopadne příště, až tam necháš kárku. Když půjdou ty zezadu, tak ti to ukradnou. I s papírem. Věř tomu, že jo. No. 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 Silnici, tak šel doleva a jdu zadu, říkám, ty jsi zablud, Libor, to je mokrý. Takový jsem se tady, 5000 roku. To je mokrý. No tak to mohl tady dělat nějakou kravinu, víš, když mě viděl. A tu kárku ti taky mohl ukrást. Tak, dobrý den, jak se má? Co? Nechci tu krev do kafe. No děde mi dej, ať, já jsem se tam ještě džerba a maté si dám. Máme koskovej. Tak jednu mi tam hoď koskos. Děkuji, džerba maté. Tak, džerba maté. Já si dneska dám ještě džerba maté. Víte, co to je džerba maté? Aleši. Hrozně silnej člověk, který tě nakopne. Je mi ten klíč, já to jdu odemknu. Kárku, jo? A už jdeme teda, já jdu vozit. To znamená, já vezmu palety, jo? Kačenky nám přijde pomoct.
Mě nepsal jenom kolik by třeba stály takovýhle kola z té motorky. To ta kárka, jakože za tak luxusní, ne? To si je ta malá kárka stojí 3 litry, jo, takže tuto musí stát jednou tolik. Byl prostě člověk, který, když jsem volal inzerát a řekl jsem, že jsem zdeně, tak on říká: "Zdravíme, pane psychopate." Takže pak mi dal zatágu. To si myslím, že je perfektně to. Takže ty pak spíš se mnou nebudeš tady. Jo, a já se s ním domluvím, možná pak uděláme to předání, možná víc. Jo. Rovnou. Jo, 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 jo. To máme za sebou. Já teda musím říct, že Monča vyzval ještě dort, víš? Jo. Kde je Monča? Tam. Monča! Pojď sem, prosím tě, lásko, teď máš práci nějakou? Už zase dochází bomba. Doufám, že to bude. Jo, tak já se musím dát pro bombu takhle. Já doufám, že to dá. No. Já musím se pro bombu. Ale jdeme to, předáme to teďko, když přišla je Kristýnka. Pojď teda pro ten dort. Kytku, já ji teda aspoň dám cíga, protože jsem nevěděl úplně co, máme jakoby schánět. Kytička potěší. No a má tam takovou celou krabičku, pak od fanoušku jídla a všeho. Mm-hmm. To bude mít k tomu a to budeš mít kuchynce. Nechce to, takže vidíte. No, ten bude hledat ještě příštím roce. Láďa? Tak, ježišmarja, na to vycenzuruju. Jazykový tornádo, fuj. Ládiček! Tomu pak něco dáme, on se snaží pomáhat. Ládičku! Tady máme kárku. Jo. Ládičku, jdeš akorát, máme dneska brigádku, za cigaretky, za vejnost a za jídlo. Máme guláš, štrudl, polívku. To se tady tak krásně vykakal, ale úplně víš na cestě. A zrovna, že kaka a tolik papíru. Takhle se krásně vykakat. Co budeš potřebovat teda? No počkej, tak jak to uděláme? Teď přijel materiál nějakou kárku. Jdeš hnedka nám pomoc? Nebo no, jenom si odložím. Podlej a přijde za náma, jo? Podlej. A my ještě teda přidáme. Zároveň to pak přidáme, jo? Přidáme. No. Kárkos. Já nemám zapravovat. Já jo. Za pár hodin svíčky tam dám. A jo, to takhle ještě na místě, ne? Já mám, až tam to zapálím, no. Tak Adam vlastně akorát má dárek, že dá jazykové tornádo. Je to vlastně tvoje budoucí paní. Na ne. Já o tom nerozhodu. A tak není špatná, ne? Tak já měl. Jsem obarvý kámo, no tak. Já měl starší, ne, že ne? Ty bys dneska pozval. Já měl boh 27 starší ženskou. Tak to je bomí. Co? Jo. Každý má starší. Můžeme pozdravit i ale, Rena a Heidi, ne? A, ale ty mají taky brigádu Monči, že to, že tu troubu bychom dali to dítě jako dárek. Jo, dáskám. My to dáme? A kde máš? Doma je. Tu já jdu do Polska, tak to pak... ráno z Holku asi tak 6. Jo. Až bych jela na zpátek, tak bych se Uda nastavila. Nabrala bych Dana, nabrala bych troubu a přijeli bychom sem. To splodíme. Ale kdy se budu vracet z Polska, netuším. To necháme úplně. Jo, to tak uděláme. Možná jako, poledne, jedna hodina. Já jako tím... jsem punktoval sousedy a všechny možný. A nebo bych vlastně... Já jsem potřeboval akorát jenom k vlaku, víš. Nebo bych chtěl hodit večer, hodil bych večer a vlastně babča by šla už k tobě. Vy jste si to spolu tak nějak pokecali a pak bych jsme ji tam zanechal. Já dvakrát už to z toho rozkodal. No tak snaž si trochu, hoď nějakou tu lásku, jako podejpky, začneš pohledy. Občas takhle jako mi na ní mákneš, pak ji dáš pusu na tvář, pomaličku se budeš přibližovat, pak hodíš jazyk, no musíš si pomoct. Mončo, vysvětli mu to, jak se to dělá. Ty jsi tam vlastně expert, nevíš. Já nevím, já jsem tak... Já domů, nevím. Co? Já vím, ale teď řekni, jak se to dělá vlastně. Ty jsi byla dobývána, nebo ty jsi vlastně dobývala? Já nic, já můžu tam. Já vím, že si hraješ na píšťalku. No, na flétnu. Tak, nebudeme trávit Gonču, není to pravda, ona nehraje na flétnu. Dostala jsem dost velkou čočku. Ale hraje na malou píšťalku. Pim. Je to tady. Počkej. Zdenál? Zdenál. Zdenál! Zdenál. Ty jsi prakticky víš jak já? No, to ne. Tak a počkej, já vím. Kristýnka, že jo? Jo. Kristýnka. Tak Kristýnka, naše krásná Kristýnka. A ty vidím také nějaký dáreček máš? Jo. Já bych se takhle, já jsem, to není odhovej, odhovej. No to mi je jedno. To je jenom, tak, to je jenom prostě, víš co? Co to je? Kálí. Kálí. Jsem to je přítomný, jak jsem taky rozdováděný. Krásně mluvíš. Max. Tak, ty máš, ježišmarja, co to zase je?
tady máme i pro Engine. A my jsme tam radši napsali to, aby jsme dostali hnedka po hlavě. Ty jsi viděla stream? Jo, včera no. A my jsme nejdřív koupili kytku a... Bunča zamilovaná, to víme všichni. Jo, to je pro... To je pro Engine, ale je to napsáno. Ano, ano. Takže je to od panoušku. Nyní, já jsem to nekoupil. Máš to natočit, taky to já bych měla za pruser. Tak už to máme hnedka. Jo. A to je pro babču ještě? No, taky. A... Takže my půjdeme hnedka, asi budeme psát. Máme ještě pro Tak teď budeš jako ty simuluj Iggy, jo. Ty jsi jako Iggy. Pane Iggy, nejdete si zde přípravnou Monču? Ne. Jsi Iggy, takže jo. Iggy. Mončo, bereš si zde přítomného, nepřítomného Iggyho? Já si neberu nikoho. Perfektně, ano. Tady je zprozeno. Já si jenom kamarádi. To ještě víno? Jo. Tak oni nepřipijou si můj, ona tam má Iggyho, svého milého. Jo. Že si možná připijou spolu. Otevřeli okýnce. Kurňa, už jste to viděli ten stream, ty jste to neviděl. Tak počkej, já to nemusím si uschovat do vozidla. Opravdu, Angie, toto jsem nekoupil já, je to tady zaznamenáno, protože já kdybych koupil kytku, tak mám pruser, proč jsem ji koupil a přiznal bych se i k tomu, co jsem neudělal, to jste možná viděli stream. Z taktických a primitivních důvodů se vlastně nebudeme kupovat ti kytkos a dáme si tady, ty jo, to je kočanda. Tak, děkujeme, na shledanou. Co? Zase tam je to kuchyň? Já jsem viděl kuchyň fotky. Kuchyň fotky, ne? Co to je? Kam se stěhujete, mládeži? To je jenom... Sem se stěhuju. Budko, sjebej ty chcanko. Kam se stěhujete? Co tam je všechno? Co to je? To nechápu tady. Liboros, ne, to jsou pro tebe. Co to je? Můžeš nám to nějak představit? To je obrovskýho tady jídla už? To už je do kuchyně? No, babče. Kuchyň. No. Je to tak nějak rozstříděný, tam je Tomášos ještě, co mám pro něj dárky a tam tak. Tam je kuchyň, to vidím. Kuchyň, trámky, okna, kárka jsou... jedna, druhá. Palety jsou vzadu? No, palety jsou vzadu. Ale první jsou, co jsou palety? No. Protože mi vydělali podlahu. Tak je vezmeme myslíš? Předem. Vykopnout. To jde? Ne. Jo, nejde. No. Aha. Takže se teď můžeme jen tady, že? Potřebujeme ty palety, dostal se k paletům. Já jsem včera dostal taky tři kárky. Jak to uděláme? Budeš mít doma 6 kárek. Jak to tohle uděláme? My potřebujeme ty palety, abychom začali. A nejdřív, tak nejdřív budeme popsat, teda nebudeme dělat. Jdeme popsat a vrhneme se na to. Tak jdeme popsat nejdřív, babče. Pak se vrátíme. Tu kárku teda jenom tak stranou, doufám, že... Co? No to by byla škoda. To bylo, co to je škoda. Tu kárku. Já ji odvezu trošku. Počkej, nebo jsme tady počkali ten hládíček. No, počkej, abyste hládičku. Já tady počkám. Hned to si dám vajno, slyšte. Děkuju. Počkej, tady jenom to. Co? Všichni dostávají dárka a já takovýhle kokot. Ty si dostaneš babču? Jdeš tam a taky tam popsa? Jo. Tak hele. Hládičku, mám pro tady teďko úkol. My půjdeme popsat babče, my přijdeme za 10 minut. Jasně. Že bys tady počkal s kárkou. No, budu tady, jasně. Dám ti vajnos. Jo, dobrý, jo. Ale nemá to jí dí za kulku, oni to mají nějakou zbavčovou stejnou. Jo, to nevím, no. Ty jo, tady ještě zákusek, jo? Jo. Počka. Nebo jak by si to udělali, aby šel teda s náma ještě ládiči taky možná, viď? Aby šel s námi ládiček? Ládiček by taky s námi mohl jít možná. Pojďme si dám, to jasný. Tak to zavřeme. Zavřeme to? Pojďme popřát babče. Pojďme popřát babče, vezmi ti vajnost. Popřeme babče, popřeme, jo, má narozeniny. Vezmeme tady nějaký už vajnos rovnou? Jo, můžeme. A můžete pak jedno teda dát, ať nemusím ze svých... Dáš tam toho hladíčko v jedno, my tam je jako vajnosu. Tak tam třeba celý. Co tam máš za flašky? No, tady mám ještě to. Tady jsou... Šampus? Tak to bychom mohli vzít jako, ale babča nepije, viď? Tak přípí, tak možná dáme. Tyjo, já jsem tady konzervován. Tady teda aspoň dám cíka, babče. Tu, co jste? Tak hládičku vydáme teďka tady toho. Potraduješ akorát, teď babče. Teď popřejeme babče a pak budeme pracovat. A tady to dáme hládičkovi teďkon. Jo. Hládičku. Tak, jde hládiček. No. Pojď ještě s náma. Když popřejá s náma babče, pojď před náma. Jo. Takže žampus. To už si můžeš zlatnout, abys měl jakoby toho energii, jo? Jde popřejá nejsi babče. A pak se nás čeká to auto, je úplně plný. No. Fůl. Až po strop, je plný všeho. Všeho.
tam je kuchyň, palety, je to plný, plno krabic, jídla, to nechápeš. Máme tady, podívej se, co přivezli. Tak jde pořád babče, jo? Jdeme pořád babče, nejdřív. Hele, viděl jsi to někdy? Ty vole, ty jsi hrozný psychopati. Hele, těch kárek, vole, tam je nějaká má... To je obrovská. No, to je velká. Ale tady ty... A my pak použijeme navození ještě. No, můžeme. Navození. Viděl jsi ty kárky tam? Chápuš tohle psychopata? To je větší jak já. No to já nemám. Tak počkej, jde tu kárku, já ji radši klidně vezmu. Jdeme, jdeme popsat babče. Tady to nechci, aby si ztratila. Jdeme všichni popsat babče. A už jí našel? Já jsem už dal. Ty vole. Natáčíme Happy a Birthday. To je neuvěřitelný. Ale Zdenál s Kristýnkou, to jsou neuvěřitelný psychopati. To je neuvěřitelný prostě. To prostě nemyslíš. Já se z těch důvodů tu kárku beru. Viděl jsem tu vyfetovanou na kole, víš? Ta vyfetovaná. No. Ale je to dost často vyfetovaná. Ona jako zas, má zase taková, že prostě... Má pokyca, používá, jako zase ona je hodná na ní. Fakt? Jo. Ale fetu je dost. To nevím, ale... To jsi neviděl ty jejich pohyby. A má potinky, manžel. Takže se takhle kroutí, jako jo? No, má ty potinky. Jo. No proč já... Mám ačkačku na tu operaci, nebo co? Ona je taky babča zná, říkala, že fetovala brutálně, nebo fetuje. Oni tě pak holoupí o ty tvoje. Já jsem taky vypárali jedny boty, ale jsou to 43. No to je základ, ne? Vole. Jedině herci nechají fárat, jediní herci. Ty nefáral, když jsi byl na nákupu ve free shopu. No ano. Jo, ano, já jdu free shop. Tak. To znamená, že popřejeme a potom vytáhneme palety. A já vlastně budu... To jo, ale já tam třeba budu to nějak korigovat. A ty třeba budeš už stavět s Tomášem, ne? No jasný. Víď? Jak já jsem žádný fanoušky nezval, hlavně jsem nezval pod mostňáky herce. Jo, to začal minule, vole. Jo. Jo, my nemusí se všichni odvážet, ne? Janičku si zaváží výhody. Tak, tady už to neukradne, tady už to neukradne. Co? To už vidíme, ne? Jdeme. To chtěl, pánky do nemocnice, Zdeníčka do nemocnice. Jo, pánky do nemocnice a pak tam skázal až do půl. Ale ty nechci stěšťovat tu nemocnice? To by nějaký šok. Ty jsi připravil roli. Ty jsi připravil roli, bude takzvaně francouzský políbek. Tady nám nakakali herci. Tak, a jdeme na to? Jdeme. Počkej, já půjdu pro babču. Hele. Co? Já tam kaničku rozvázanou, já si nejsi skočit. Tak jo, tak babčo. Máme tady dneska něco. Speci... Tam máš kávu, jo? Hodná, jo, to je... hodná. Ne, já jsem hodná. Pojďte se než tak přidat, máme tady nějakou speciální akci. Co? Jo, prosím tě. Tak tam utíkej dát vodu na kafe. Tak počkáme ještě. Počkej. Pojďte, mládeži. Babča čeká. Co? Co? Co má leži? Co? Kdo? Na dortu. Jo, se připravte, jo. Tak počkej, až půjdou, jo? Tak, vydržte ještě. A... Babčo! Pojď k nám, Iggy má nějaký výročí. Tak, já to vlastně nechám takhle v prostoru. Hele. Babče, tady asi ti sluníčko, to dobrý. Až je babče, tak začneme. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, milá babče. Tak! Ne, Pepku vyskočí. Ano. Pepek vyskočí. Babče, nevím se nese. Tak, a teď. Máme tady něco... Babče, jo. Tak tady máme něco pro Iggyho. Pro Iggyho tady něco máme. Tak, babčo. Něco pro Iggyho. Tak. Happy birthday, milá babčo! Happy birthday, milá babčo! Happy birthday, to you! Narozeniny! No nejlepší, hodně zdraví. Vonče tě prásko. Vonče tě prásko. Takže můžeme... Čekala jsi to, babčo? Jseš v záběru?
Čekala jsi to, babčo? Ježíš Maria. Babče, má za něj, jdi, pojď se přidat. A já jsem už byl první, když jste ještě nebyli. Tak. Co to máš, Žurma? Děkuju. Aha. Děkuju. Jo, dort. Dort. Je to tam. Děkuju. Ty jo. Dárky, dárky. Pozdraví paláty. Peněz, pohlavní svěžesti. Děkuju. Já teda se omlouvám. Já mám tady jen takový malý dáreček, ale to jsem kuchyň a tak dál. To jen takový. Takový. Ta kuchyň by mi úplně stačila. To máš jen tak, aby si si děkuju. Ale my jdeme dál. To by mi nestalo hodně dlouho. Co to je, babče, tohle? Babče? Díky. Víš, tak pro tebe, jo. Vy jste milý. Děkuju. Ježiš, tak to dám do placu, protože já nepiju. A mám malinko přípiteček, malé. Jo. Štěpíček. Děkuju moc. Tak, a kolik je, babčo? 20? A mám to ještě pro tebe speciální dárek. Fak, jo. Na dnešní večer máš tady Dana. Jo. Ale je to pravda. Ne, pojď. Jenom může se políbit, já to vycenzuruju. Tak. Děkuju. Už tam, je tam jiskra? Cítíš tam jiskru? Jo, dostaneš troubu. Troubu dárek, to asi přijde sobotu. Od Dana. Tak. Takže my jsme všichni, jo, to je ještě další kafe? Tobě. Děkuji, děkuji, ona má babče narozeniny. Tak, ty jsi popsal něco? Jo, popsal. Všichni jsme popsali? Jo. Ládiček je taky tady? Já nevím, kam jsi řekl. Ládičku! Ten u sebe zase. Tam zase mi to. Já bych hezkýho dal. U sebe je. Ládičku, pojď popsat ještě babče. Jdeš popsat? Ty tam máš to rozkutný kafe? Co? Jo, to je to, to bude babče do kuchyně. Dáme nějaký sípitek teda. Babče do kuchyně. Jo, to pak dáme do kuchyně, já tam mám taky ještě plnou, no. Plnou tu bednu. To je tady, víš, to se děde. Máme asi, bude stačit jen stůl, jeden malej, víš, jenom. Tam to ještě použít jako stoleček. Ládičko, babče má narozeniny. To si dám bratři s Mončou. Dí, ty jsi nemopřál, babče. 46 roku je, babče. 46. 46. Děkuju, děkuju. Tak, samozřejmě budu tady pak. Cigaretky, dáš si přípitek s náma? Přípitek? Šampus nebo vodkos? Můžeš také popsat. Babče má narozeniny. Ty jo. Děkuju. A ty se, tak, udělej mi radost k narozeninám. Dej se dokupy. Prosím. Jasný. Přestaň pít. Dej se dokupy. Tak, ty bicáky trošku 50 hodíme. Řekni tomu něco. Jo. Tak jo. Tak máme krásný počasí. To je Aleše. Tady je Aleše. No to jsem... Já mám ještě tady kafe. Já jsem káves. Takže my jdeme teď. Dáme si nějaký přípitek. Dáš si, co piješ? Vodečku nebo něco? Ne, víno jenom. Jenom víno? A šampus? Taky šampus. Tak dáme nějaký přípitek, teda ještě jsme tady všichni. Máme nějaký skleničky nebo hrníčky nebo něco? Babčo, čekala jsi to? Ne. Za to může Manča. Monča, Monča za to může, Monča. Monča prásta. To zjistila? To já tohle musím. Co? No tak to vyfocuj. Ty jo, to je krásné dneska. To je den dneska. Jsem dělat krásný. Včera chcete, víš? Já se těším na to, co... Tak počkej, co? Všechno máme? Mám cukra. Jak to rozděláme? Co kdo bude rozdělávat? Nebo máme nějaké hrníčky? Máte ještě nějaké hrníčky na pečení? Jsou tam hrníčky. Jo, půjčte tam taky celé něco nějaké, je připítek jenom, nebo je tam nějaké hrníky? No, na vodku to stačí. To si dáš celou vlastně takhle. Jdi. Tak a můžeš vlastně jít k sobě, protože to vlastně celé. Máš vymalováno na víkend. Tak a máš to, takže ty jsi to vyhrál. Chceš plnýho panáka? Jdi, přines panáky na vodku. My tam máme panáky, my jsme jak přivezli. Vy to dáte nějaký? Ne, mám tam splněný. A ty můžeme zase... Jo, tak to nějak pohladíme, ne? Já tam mám jeden. Tak to pohladíme. Kdo si dáte na přípitek vodku? Já. No ale opatrně, Libor zemřádí. To je za hajde, ho. A jo, a jo. A jo! Hajde! Sandokane! Sandokane, máme pro tady vodku. Sandokane, máme pro tady vodku. Někdy mi psal jsem teda obráceně ten označek. Bohužel už to tak je, takže berte to, že to je z úrnohama.
Perfektní. Tak vem nějaký menšího skleničku, víš, ať to, to je půl litr, vlastně celá vodka je půl litr. Tak mám, mám trošku dát panáka, kdo si dáte panáka, všichni? Panáka. Tohle je jeden, to je druhý. Tak jo, jo, počkej, máme hrníčky, dobrý, to pohledíme. Velký. Kdo všechno bude přípitek? Tak kolik vás je? Vy mi řekněte, Ondra do jeden, dva, ty malinký. Tři, čtyři, kamarádka teď. Pět. Tak mi poděkuji za rád. Ty jsi asi taky s náma? Šest pohárků. Šest pohárků. Tak já to nějak rozleju. Kolik to mám dát? A dobrý, ale to mám. Pak přeši se ty. Tam vaří 30 let. Já mám to. Co? Z půl litru. Ježiši. Jo, jo, jo. Jo, jo, Tupláka, vole. Kdo tupláka? No, Maňko, kde ještě? Tady je ten panák, originál. To je vlastně originál vodkej. Však mě vydržel ten panák vodky. Přikladný. No. Tak a pak se ještě můžete pak kdo bude chtít prostě dole. No. Tak tukneme tady si. To by tam cvapný, ale. No to už je dobrý, dobrý. Chceš víc? Lepší době než jo. Ty máš to. Tak, přípitek. Jo. Šampus taky přesvakneme. Šampus. Šampus. Tak se odevře. A to si krásnou každý si okne. Tak ty si až první, já si mám nic známo. Já si dám jenom cucá. Jo, symbolicky ne. Dáme oba šampusy? Dáme oba? Někam tě tam mám věci, ne? Evi! Na všechno. Děkuju. Děkuju. Pořád budu řádit. Budeme řádit. Ale já jdu s tebou dneska jdu. Jdeš dneska se? Dán! Já si jedu. Ty si dáš náma. Tak si vyber, co chceš. Já si dám šampus. Otevřeme ještě druhý. Evi. Dáme ještě druhýho. To už někdo nebude pracovat, ty vole. Bum. Dáme to kolo. Jo. Dám mi právě. Tak, já dám jeden. Perfekt. Babča pije? Děkuju všem, všem děkuju. Gratuluje, Evi. A Ladičku, ty máš vodku? Ne, ne, ne. Ty máš panáka? Čaurík. Pojď Ladičku, ty jsi s náma. Já se tím půjdu s tebou. Ladičku nám. Čau. Zabije jeden, ne? Evi, na tvoje ještě. Vínečko máš, dostaneš ještě šampu se napije. Šampusku. Tak, tukánka. Tukánka. Na zdraví. Já teda. Já si mám kávec. To je vy tady, to jsem narozený, podívej se. A bude se ještě makat dneska. Okej, okay, tati. No. Boženko, děkujem za bramborák. Ty jo. Vlastně zde nás se svojí kočernou jsou největší psychopati pod sluncem, chápeš to? Myslím, že co, co zase dneska to přivezli za takovou raketu, že jo? No teda. No to je vrej. Ale nemyslete si, že budu věřit každý týden. Každý týden. Dobrý den, starší. Babče, nám dát nějaký proslov? No, já vám všem děkuju. A vás bych nepil. Tohle jsem teda fakt jako nečekala. Nečekala jsem tohleto, už dlouho jsem si to takhle... Neměla oslavu takovou? Ne. Takový jak 20 let. A budeš tady s náma? Čekaj dneska 20, no, já ne? Čekaj dneska 20. No, jasně. Ale jinak jako fakt opravdu všem moc. A budeš naše i security zároveň? Jasně, security. Já si přinesu. Má napsali na zároveň. Jsi starosta, ty jsi jasný. Já si přinesu kričko, já ho doma mám. Tak, bylo to krásné. To znamená, máme tady, co? Máme nějaký talířky, máte taky třeba na půjčení talířky. Pomožte nám dneska a nabízím za dnešní pomoc, poslouchejte dobře, opět vám dobiju agrobanky. Ne. No, tak to je dobrý, ne? Nemusíte jde schánět. Oni přinesou talířky, já měl si dobiju agrobanky. A ještě vám klidně můžu říct i vodu, až tady jsme pohodně nějak. Pomožte nám s talířkama, kdo bude chtít si dát třeba, dej si dort,
Ladičku, dal bys si něco toho, dal bys si to kusíček zátišku. Ty jsi ho chtěl sežrat. To byly boje s ním. Když se pokaždé, že ho bohužel na tom, tak jsem se s ním mohl vydat. Yeah. A jo, to je krásný. Ano, jo. A jo. Romčo, ahoj, zdravím Romču, Kučerovou. Romčo, zdravíme tě, jak jsme slíbili, to máme za sebou. Jo, počkej, pusy. Taky mi nic vyněte. Tak má reži. Co byste k tomu zdravili? Jo, takhle, co byste k tomu chtěli říct? Vaší lásce. Že to je krásný, ne? Krásný, to krásný. Nezávíte jí to, jsou to vlastně mladí lidé. A bude z toho ještě malinký díky? Hrozné, hrozná taky. No hodné, hodné. Taky jsi mi nic neprozradila včera, vy? Ne. Dortíček. To se neříká včera, ale... Chcete někdo zápisteček, když teď on si dá? Kdo si dá zápisteček? Já ti chrůdu odnosím. Myslíš, že jeden je pro mě? Potřebujeme jeden stůl nějaký. Já bych si jeden doma je vzal. To z pekla? Laura? No, to je domácí, co to je tohleto? Co to je? Já přinesu ještě tu štrudli, ale není stůl pořádný. Já taky dneska budu hřešit. Ty to večer vyběháš. Já nechci to vyslat. Omlouvám se a domácí. To má už 2 metry. Jede přes 2 metry. My se stejně zastavíme, protože zde s tímkou budeme pracovat. Jdeme po 50. Já jsem měl zastavit, ale já budu se rozbourat barák, protože taková... Potraviny, krámy, kárky, to je až... Otevřeš dveře? Salami Domča. Psala mi Dominika, že doma to probere a že hrnce... Ještě ti běží kamera, ještě musím pozdravit. Domčo! Říká, babčo, fajn vaříš, to je paráda. Oni mají plno... Zdenál má plný auto, ještě má pro tebe potravin, Zdenál. Já tam mám ještě velkou krabici. Dámhle na ten stůl teda. Já se omlouvám a musel jsem si dát. Dobrý, v pohodě. Nevím, budeš pítit to svůj někdo bude. Podívej se. Ale ne, tam neprší. Ti říkám tamhle, hele, za chvíli je tady, jo? Za chvíli. No. Baba Jagalek. A my budeme vlastně 8 palety na kárce. Jestli Ladiček se třeba může projít? Asi jo. Kárka je tam připravený, vidím moc. A ty, jak to, že necháváš kárku tam? V člověče? To je pravda, no. Teď byla hned vidět od silnice, kdyby jí někdo čmaj. Tak je po ní. Ho procházeli oni a už jí mají. No však tam byli. No. To je pravda, Dino. No to jsem si dělal pozor, to bylo škoda. Co ti to minule ukradli? Co jsi tam nechal? Píte s peřinama. Jo. Peřiny a... Říkáš vládičku, já sám si nechal u silnice, kámo. No. Nesmíš nechávat kárku nikde. Vždyť už ten kousek si to mohl donést. Kdyby si ty okolo zádu... A proč? Ty papíry jsou v pohodě. Bylo by to škoda. No tak jste měl vyhodit ten papír a přivít kárku aspoň. No to jsem měl udělat. Ale ne nechávat kárky, teď jsme rádi, že je kárka. Kárka? Taky. Ona je v Praze. Ona je v Praze. Jo? Ne. Nejsou v Praze. Je to takový barák, statek mi dělá v lese. A... Tohle ještě. Družička. Tak já pak si ochutnám taky jen kousíček od tebe. Každý má svýho. Svýho šulínka. No. Je to vidět, co babče dělala. Plnej kuš trudlu. Já si jeden ukradnu. Vem si. Papej. On dělá v lese. A už je teplo. Je, krásně. To mám tady informace. Ale dělá v lese. Jirka, autobusák, jo, ale to je ve spánku, to je jenom takový. Jinak včera jsme dělali challenge. Když jsem dělal challenge včera, pak jsem si všechny otázky viděl Ládíček. Země písný, všechno viděl Láďa. Pozor. Nemáš do rýku, pozor, pak jsem nevěděl. Fakt jo. Dokonce ani D, a to je mistr boxu, nevěděl žádný boxerský úder. Fakt ne. Teda vidíš to? Když to, dej se dokupy, ti říkám. To budu zle. Pozor se prosím vás ptát, jo? Hele, mám zatím natáhat palety.
Palety bude potřebovat 100%. Půjdeme na palety, jo? Já se vám jdu připravit zelenečku. Výborný věk. Ty jo. Pomožte si spát. Nebo takhle. Máš ty velký palety, nebo malý? Teď si tam vem celý máš. Celý tam máš. Babču, já to nebudu chutnat. Máš tam celý, je plný koš. Já dneska mám, můžu si dát, ne? Jo, dneska. To vyběhá, že jsem chtěl vyžrát, malinko jsem. Jdu na 95 kg zase, ty vole. No teď mám tak 94. A měl jsem, v Egyptě jsem měl asi, to byl jediné 102. To jsem byl takový bar. Úplně jsi měl, víte, papu, asi měl to. 95 max, už to musím za utnout. Já pak hrozně rychle přibírám. No a to aby abych ticho byl vidět. To jsou doplňky z Nutrition Shopu. Takže počkej, uděláme to tak. Já jdu teda, jdeme dělat taha. To. No, ale. Já jsem udělala tři. Co se tam děje? Super. Já už jsem říkal, že to vyskám. To? Taky mi pivo. Já vím, já smrdím. Na mě nedochle. Tak. Máš? Tak je potřeba pokakal spočí. Tak třeba. Máš tam hrný? Na mě podchází. Jdeme na Libros byl na hokej, víš. Tak, a ty jsi byl Libros i vevnitř normálně? Že jsi byl vevnitř na hokej? Ne, tam má nepustili. Nepustili tam. Vy tě neznali, jak známe ho hrdce? My jsme jenom vešli dovnitř a hned nás vyhazovali. A oni by si známý hra, kolik můžu. Věděli, ale vyhazují. Víš, kolik tam byl policajtů. Tak, počkej. Tak dám ještě to, ladičko dám ještě zakouřit, ladičko pojď zakouřit. Když tam bude to, ty si taky dát cigo? Tam si vám štrudli, celý. Máš takovou kapsu? A dymu, no je toho hodně. Ty jo, tady to je nevřitelný babčo, co? Pojď babča. Tak, babča, ona mě posílá fotky. Ládíku, ne? Jo, musíš si dát, Ládíčko, musíš si to dát. Já si to nemůžu. Dej si ho třeba domů, můžeš až potom. To si můžeš dát, ty jsi ho taky neměl. Jestli chceš, tak si můžeš dát domů, jestli chceš. Jsem na kousiček. To musíš, to nesmíš urazit babči. Jo, tak se tam jde, jo. Dobrý vědět. Tak my jdeme dělat to palety, jo, všem to vyprostíme. Máš plachtu? Beru, ty jsi měl štrudla. Na co? On říkal, že tam má asi dvě nebo tři plachty. Jo. On má prostě všechno. Super. On furt, už jsi mi furt psal? Co je potřeba? A já už nevím, ty vole, okna, on dálka dvě. Jo, on mi taky psal. To je blázen, no, bude psychopatický největší psychouš. No to jo. První teda palety, tady už je upravené, asi ne, zhruba? Jo. Takže jdeme palety, jo? Jo, palety jdeme na kam? No, vy asi tady nějak se bavte. Asi poprosíme Arnolda. Vy tady třeba je městě nějaký tajný, nebo vědu. Který je přelížen. Když si to vysvětlí domů, najdeš se, jo, dej si to. Dobroš, takže dneska chceme tady, aby byl klid, žádný kraviny, Liboros, jo? A je tady klid, opatrně s tím. A furt tam. Já vím, znáš se? Já nic nedělám. Znáš se? Že jsem byl hodný včera. Takhle, Liboros, je lepší upozornit dopředu. Byl jsi na hokej. Takhle, je lepší upozornit dopředu? Jo. Tak, nic se nestaje, jsem tě upozornil, ne? Já jsem byl včera na výjezdě. Já vím. Já vím. Protože chválím, dneska si to. Tak, my teda jdeme makat, i vyjde. Tyjo, to zase hodinový videosák je, bohužel. Toto je legendární, to už nikdy, že to nebude. Já to si vlastně zde dám, teď je vlastně mladý, krásný muž, ale zítra už budeš vlastně starší o den. Jsem porád. Co myslíš? Dopadne to s babčou? A, já jsem potom nerozumím. Střelem těho, kámo, když se trošku obarví, namaluje hochu, ta ještě udělá se divy, zásraky s Danem. Chtěl bys pak dneska třeba tady přespat?
Můžeš tady dneska být s náma? Tak já mám to. Volno? Já mám víkendy volný. Kdyby tam byly dvě posílky, nebo jedna by stačila. Přespal bys tady s námi ještě dneska? To ještě možná... Můžeš tady být. Do zítřka. My jsme tady pokračovali, je to tady bude. Zakárka znali. To já vezmu, víš, na palety. To jsem dal radši sem. Tak, dív, prosím tě, ty možná... Kámo, jsi už dobrý? No. Moc dneska nepracuji dneska. No, tak já budu vyhazovat a... Spíš jako jo, musím, no, já bych spíš potřeba, aby si odpočíval. No, spíš dneska. Myslíš, že zdrav úplně. Já vím, ale potřebuji se dostat. Myslíš, tam s ním sednout, bys tam dát s ním na to, nějaký zákusek a to. Ne, jdu pracovat. Co? Ne, jdu pracovat. Ale fakt jakoby opatrně, jo. Fakt pomalinku. Ten abstrak jsme zahnali, víš, ale dobrý. Co nedá, to má to, nechají to pocité. Jo, máš blíb, blíb. Prosím tě, ale běž si sednout, kolikrát tu máš nohu? Kolikrát tu máš nohu? Ale začalo být devítka, desítka. Nějaký boty ti přinesu. Běž si tam, já ti ještě přinesu boty. Zatím tam nechoď, vyprdni se na to. Já ti přinesu boty lepší. Jsi hodný, sedni se tam k ním, jo. Běž tam k babče, běž pomoct babče, jo, jdi. Hodné, já ti přinesu boty, pojď. Ty mi do ní bude děláme. Já pomoc, ne, promiň. Běž si tam sednu hodný, běž si já zákusek. Já nevím, co to hrá, vyprdni se na Ale cení se, že vůbec šel, víš co, to se no, cení. To jo, no. Jakože vůbec šel. Ty jo, to jsou vidna rozhaněny. Takže tady byl vlastně další zamilovaný pár, ty jo. A kde tady pak bude s náma bydlet? Vejkendy tady můžeš být s náma, ne? No. Není problém. No tak. To jo. Nemám. A mě pak opatrně skopolujíš, aby se ten baráček nerozlomil. To ne. Ne? Opatrně. Vždycky jakoby tam pomalinku ven a žádný bláznění. Tak a my vytáhneme materiál. Budeme na to mít celou noc, takže... Na tě času noc. A pusí další dílo, bude to masakr. Buj! Ani, tohle to už je fakt jako... To je dnes. Já zavolám, kde je. A jestli to tak já... Ať, Nicméně v dalším videosáku ještě uvidíte tuto trojčlenku, která přivezla, už jsem si to dal. Jsem rozdováděný. Zelené pobočka zlato.cz. Co to ale je? Asi tušíte, je to masakrojní žerba Mate. Mate, když si to dáš, tak budeš prostě brutálně rozdováděný. Nicméně nám přišli ještě tady hosté, popsát, farmič, Zdenička, to, Maska a Dan dostali stany, je tady poklidná atmosféra zatím. Nicméně, bude tady Rikolo, co? Necháme to open. Ty malej lesíčku, to se taky půst, to budeš čumět. A ještě uvidíš ceduly, kdo jí má? Kdo má tu ceduly? To nebudeš chápat. Big Bear! Jak to vypadá? Yes, tak se to pustím, očko. A když můžem povídat? Co? Popkaný a to... krokodil. Potom buf. Kalamita. Všechny vás spasím. Celý svět. A i tebe.